Tak, slyšíme se? Tak, dobře. Tak, všechno, co jsem říkal, jste si už stejně mohli přečíst na slajdu číslo 1, tak já to nebudu opakovat a pokročím dál. Čili, tak, omlouvám se za obrazovou kvalitu, všechno jsem to připravoval s tím, aby to bylo možné promítat z toho Pocketu 386, podřídil jsem tomu vše. Počínaje prezentačním formátem, mám to ve formě obrázků ve formátu PCX, což byl takový DOSový standard 80. let. Odpovídá tomu i množství použitých barev. Prezentuju to pomocí nějakého batového souboru, takže jestli vás můžu poprosit o jednu otázku, o jeden požadavek, co mi určitě neříkejte, tak ten požadavek je vrať se o slide zpět. Jo? To nechci slyšet. Tak. Pak na konci jsem ochotný vrátit se k čemukoliv, jo? Tak, čili takhle vypadá ten Pocket 386. Teď ho vlastně můžu držet i takhle v ruce. Co to je zač? Proč se o to vůbec zajímat? On je to trochu unikát, on je to v roce 2024 vyrobený laptop, který opravdu obsahuje v sobě procesor 386, budu se o konkrétních parametrech bavit dál. Čili někdo v Číně si dal tu práci s tím, že postavil takovýhle retrostroj. Proč se jim zabývat? No, když se podíváte na nový hardware, na nové počítače, co se prodávají, zjistíte, že velice často to je UEFI only hardware, takže není možné na tom zprovoznit přímočaře FreeDOS nebo jiný DOSový systém přímo na tom železe. Stejně tak, když už ta podpora je, když už tam máte BIOS nebo ten klasický legacy boot v rámci UEFI, tak i tak můžete pak rychle zjistit, že ta podpora ve FreeDOSu nebo v jiném DOSu je limitovaná, že nemáte ovladače nebo packet drivery pro síťovou kartu, USBčko a podobně. No a tohle, ten Pocket 386 je hardware, který je sestaven tak, je to laptop, co je udělaný tak, aby ten DOS podporoval po všech stránkách. Takže má to USBčko, ono tam je teda trošku zběsilé, implementované, používá to čip H375B, což by mělo znamenat, že to pro komunikaci se zbytkem toho laptopu používá ISA sběrnici, takže to není úplně rychlík. Nicméně flashku k tomu připojíte a doporučuji spíš jenom textové soubory, z toho načtete, když je to flashka do 2 giga, když tam máte FATku. Platí to i v dalších věcech. Je tady spousta výstupů, takže vy k tomu připojíte jednoduše externí klávesnici, PS2 myš, paralelní sériový port, jsou tady GPIO výstupy a podobně. Čili je to taková hračička pro hračičky. A jak říkám, DOS je na tom jako doma. Proč ne? Proč se o něco takového nezajímat? No, tak ty důvody jsou opravdu taky docela logické. Toho starého hardwareu, na kterém nějaký DOS pro nějakou retroaktivitu zprovozníte, takového hardwareu je pořád opravdu hodně. A druhá věc, a to je to, u čeho jsem právě skončil, samozřejmě můžete tu cílovou platformu virtualizovat přes QEMU a KVM. Dávám to velice slušnou platformu, jak provozovat FreeDOS. Mimochodem, kdyby vás tohle zajímalo víc, jaký tou cestou přes QEMU, KVM, vyšel o tom také článek na Rootovi a na moje Fedora.cz, čili tam, kdyby vás zajímalo, jak zprovoznit tohle pár měsíců zpět, lehce dohledáte. Čili, proč DOS? No, samozřejmě není to úplně operační systém budoucnosti, že? Ale je to zábava, je to retro a co se mi líbí, je ta jednoduchost a přímočarost toho systému. Ono to má samozřejmě ty velké známé plusy a velké známé mínusy. Nikdo vás nehlídá, nikdo neudělá žádnou práci za vás a když si šáhnete na špatné místo do paměti, tak si šáhnete na špatné místo do paměti a
a třeba celý ten systém odstřelíte. Ale za 15 sekund. Za 15 sekund nabutujete a jste tam, kde jste byli předtím. Tak, mám tady první sadu fotek, jak ten pokyt vypadal, jak dorazil po rozbalení. Tak. Pardon, s malou úpravou, použil jsem tam polepky klávesnic, takhle to přímo nedorazilo. Já jsem experimentoval i s tím, jak tam zprovozňovat různá národní prostředí, takže vyjma toho výchozího anglického národního prostředí, tak jsem samozřejmě zprovoznil i české prostředí, že se vším všudy, znakové sady, klávesnice a tedy. A říkal jsem si, že zkusím něco exotičtějšího, tak jsem zkusil tam zprovoznit konkrétně variantu s ukrajinskou cyrilicí. Povedlo se taky, takže jde si s tím opravdu zajímavě hrát. Jak vidíte, ten laptop je sympaticky malý. On má nějakých 612 gramů, takže je to vážně lehoučký. Nevím, nakolik to tady takhle je vidět, ale když si představíte ty netbooky populární, já nevím, před 15 lety, kolik, tak tohle je typicky menší ještě než takový typický notebook. Takže sympatická věc na tom zařízení je, že je opravdu skladné. Zároveň, co vám dorazí? Dorazí vám s tím takovýhle manuál, který kamufluje hnedka několika způsoby. Možná tam vidíte, jo, nevidíte, možná tam vidíte to logo okenní, jsou to 95ky tam nakreslené, no mě to dorazilo tedy z Windows 3.11 a dosem 6.2.2. Nicméně, zbytek toho manuálu je strašně praktický, je to v angličtině a fakt se tam dozvíte všechno, co potřebujete, klávesové zkratky, co tam je použité atd. Čili není to malý, hloupý manuál, je to manuál, který má asi 4-5 stran, ale není tam jediné zbytečné slovo. Tím mě potěšili. Tak, už se bavím o tom, co dorazilo. Jak to celé proběhlo? Je to teda čínský projekt, je to projekt od autorů, co už v minulosti dělali projekty jako Book 8088 a ani u Book 8088 to 8088 není náhoda. Já nevím, kde ty procesory berou, to vůbec nebudu tvrdit, že tuším, ale opravdu existuje předchůdce tohohle pocketu, Book 8088, stále se dá koupit, který obsahuje Intel 8088, 640 kg paměti a všechny tyhle ty ostatní srandy. Čili jestli vám přijde ten pocket 386 jako moc retro, tak lze jít ještě o krok dál. Jak ho objednat? Zkoušel jsem AliExpress, ale já mám s ním jednu předchozí špatnou zkušenost a AliExpress mě z nějakého důvodu nemá rád, takže mi bez nějakého důvodu nějak zablokoval účet a u toho v tom stavu jsem tak nějak skončil. Čili kde ho objednat? Dneska už je to jednoduché, myslím, že pohodlně ten pocket najdete na eBay a nebo na platformě, co jsem objevil já. Já se schválně zeptám, znáte tady někdo Tindy? Dobrý, já taky ne, pro mě to byla taky novinka. Je to takový vlastně sympatický americký e-shop od bastlířů pro bastlíře a pro mě bylo sympatické, že i ten Pocket 386 tam šlo objednat. Oni tam ještě teda deklarovali možnost vrácení peněz, kdyby se něco stalo a podobně. Což zase si říkám, že u toho amerického e-shopu by snad mohlo tak nějak i platit. Budíš, objednal jsem, dorazilo. Na co si dejte pozor? Kdybyste si to vážně chtěli objednat, tak jednak ten Pocket 386 se dá snadno splést s tím Book 8088. Rozmyslete si, jestli to chcete. Stojí to podobně. A druhá věc k tomu, kolik to stojí, ten rozptyl ceny je někdy takový docela dost bláznivý. Seženete to od nějakých $200 a viděl jsem to někde i prakticky na dvojnásobku. Buďme k sobě upřímní, ono už těch $200 za ten stroj je taková zajímavá cena. Pro mě to je asi hraniční cena, co za něco takového jako sem dát, jako abych to bral jako čistou retrozábavu. Čili dát za to, nevím, 300-400, co tam někdo opravdu na AliExpressu to prodával, to je podle mě až hodně ambiciózní teda.
Tak. Co se stalo, když jsem to rozbalil? Ono to vlastně dorazí v takovém fakt jako uhledném balení, který by mohli jako někteří výrobci závidět. Dorazí to včetně toho manuálu a dorazí to včetně takovýchto... Včetně takovýchto rozšiřujících boardů. Čili vidíte, RS-232, paralelní port, a super praktický je tenhle ten sdružený, kde máte PS2 na klávesnici, myš a VGA výstup. Připojuje se to všechno tady sem dozadu. Kromě toho je tady ještě k dispozici 8-bitová, 16-bitová ISA a tady na boku je GPIO na výstup. Což taky může být fajn věc. Tak, co je uvnitř? Tak, předně, 386, jasně, není to ta 386 přímo, co znáte ze začátku 90. let, je to nějaká průmyslová verze v Ali M6170, je tam konkrétně 386 SX na 40 MHz, taxovaná, a je to kompletně nechlazené. Není tam ani pasivní chladič. Když to porovnám třeba s takovou svým oblíbeným ThinkPadem T410, tak ten mě na kolenou hřál víc než tohle. Takže co do chlazení řeknu ještě dobré. Má to 8 mega operační paměti, což pro cokoliv DOSového je celý vesmír operační paměti. No a co do grafické a zvukové karty, je tam Cirrus Logic ve verzi, kterou vidíte na slajdu. A co do zvuku, tak tam máte Adlib a tu Yamahu z OLP3. A co je zajímavost? Tady dole možná vidíte takové kastlíky a vlastně všechno v tom laptopu je uživatelsky přístupné a mělo by být i vyměnitelné. Takže teoreticky byste měli být schopni ten grafický čip vyměnit třeba za jiný grafický čip, pokud byste o to stáli. Jak jsem se k těmhle datům, ke všem těm datům dostal, k těm informacím, jasně něco je přímo v manuálu, ale důvěřuj, ale prověřuj, existuje krásný DOSový software Astra, který slouží pro detekci hardwareu. Někdo v roce 2024 udržuje software pro DOS pro detekci hardwareu. Oni dělají i verzi pro jako jiné operační systémy, ale zaujalo mě to jako takový sympatický prvek. Tak, tady máte rozměry, gramáž už jsem říkal, display. Display je 7-palcový a možná vidíte, je to širokouhlý display, což zase úplně nelícuje s DOSem. Ono to má nativně rozlišení 800x480, což možná si řeknete OK, ale... Jaké rozlišení používal nativně DOS v textovém režimu? A teď někdo by řekl, no to bude asi VGAčko, nějakých 640x480, ale pozor, v textovém režimu. Textovém. Takže když se budeme bavit o grafické kartě VGA své doby a o tom režimu, který mám nastavený jak tady, tak tady v tom virtuálním stroji, tak se bavíme, že jo, o matici 80x25 znaků, bavíme se o fontu 6x19 pixelů, čímž se dostaneme na 720x400. Petře, to jsi říkal, to myslím bylo EGAčko, jestli se nepletu, kde bylo 9x14. Jo. Takže, pardon? 9x16 je textový režim na grafické kartě VGA, ale předtím se používalo 9x14. Jasně, není důvod se v tom hrabat a znát cokoliv než tu druhou variantu. Já jsem se trochu vrtal teď v té historii. A myslím, že i na Rootovi to dohledáte teď v těch nedávných článcích Pavla Tišnovského o tom retro IBM hardwareu, to taky hltám. Tak. Je tam USBčko, používá ten čip H375 a co je zajímavost,
jako hlavní úložiště tady je celkem sympaticky snadno uživatelsky vyměnitelná kompakt flash karta, což mi přijde jako výborný rozhodnutí pro stroj tohodle typu, fakt se jednoduše vyjme a můžu říct, je to úplně nejjednodušší cesta, jak tam dodat jakýkoliv další software, prostě přehodit do adaptéru, píchnout do počítače s Linuxem, překopírovat cokoliv a podobně. Tak, to byl hardware. Co software? No, dorazilo to s Windowsem 3.11, pod kterým byl DOS 6.2.2. Vůbec si nedělám žádné iluze o licencích, i vzhledem k tomu, že tam bylo přibalených asi 20 DOSových her. Já jsem to nepořizoval proto, abych na tom provozoval Windows. A nepořizoval jsem to proto, abych tam provozoval někde nějak obstarané hry. Bůh ví jak. Mně je strašně sympatický obchod a rád to tady zmíním Good Old Games, GOG.com, což je obchod, který se zaměřuje na tyhle staré herní klasiky a většinou za pár jednotek dolarů tam se ženete. Já nevím, doplňte si, nevím, Duma, cokoliv, jo. Všechny ty staré klasiky tam jsou za sympatickou malou cenu a je mi sympatické přispět zrovna těmhle lidem na to, že aspoň ten katalog budou udržovat. Čili, co tam provozovat? Já jsem se tedy zbavil toho softwaru, co tam byl původně a nasadil jsem tam FreeDOS. Upřímně, byl to vlastně i můj původní záměr, sehnat hardware, na kterém budu moct provozovat FreeDOS. Protože FreeDOS je vlastně dost zajímavý software. On je to DOS kompatibilní s Microsoftím DOSem, ale je to open source. Je to normálně zveřejněné pod GNU GPL, vyvíjí se to už od roku 1994. Teď slavili 30 let. Ta komunita kolem toho projektu není jako buchví jak velká, ale stále existuje. A původní autor, Jim Hall, je neuvěřitelný člověk, který pořád natáčí popularizační videa, píše skvělé články a podobně. Čili je to sympatický projekt. Mimo toho, že je sympatický tím, že je open source, tak je taky fajn, že tam jsou některá vylepšení. Ono jich je víc a já vypíchnu několik. Je tam podpora FAT32. Řeknete si, no a co? No, klasický DOS to nepodporoval. Je tam balík Packet Drivers, takže máte nějakou šanci, že s vaší síťovou kartou tam budete schopni rozchodit síťování, neřeknu přímo out of the box, ale třeba zrovna tady v tom QMU, ve kterém to provozuju, tak tam bych teď měl být bez problémů schopný otevřít nějakou webovou stránku v DOSovém prohlíči, nevím, v Arachne nebo v něčem takovém. To mám odzkoušené, to funguje velice jednoduše. Čili out of the box můžete ve FreeDOSu provozovat síťování, ne z Pocket 386, ten o síťování nikdy neslyšel. Tak, no a co tam je třeba další sympatická věc? Ve FreeDOSu obsahuje to driver Cute Mouse, takže i podpora myši, minimálně PS2 myši, tam funguje taky out of the box. Což jsou takové drobné, sympatické věci, které potěší. Čili proto FreeDOS. Tak, jak připravit image pro ten FreeDOS? Proč neříkám nainstalovat? Ono by se řeklo, no, teď je tam USBčko, tak a FreeDOS má Live Image verzi, jako moderní systémy, tak se nabootuje z Live Image a nainstaluje se to. Ne. Protože to je počítač, který má BIOS z roku 1995-1996. O USBčku ten BIOS nějak neslyšel. Takže není možné nabootovat z USBčka, instalovat. Čili takhle cesta nevede. Ta cesta, kudy vede, je naštěstí poměrně jednoduchá. Můžete připravit pod QMU ten image sami.
Čili vy vezmete tu Compact Flash kartu, hodíte ji do nějakého USBčkového adaptéru a u vás pod Linuxem tak klasicky můžete přímo rovnou použít tu kartu, jo, jak je tam nadetekovaná. Samozřejmě ve vašem případě to nemusí být SDA, to si zkontrolujte, že jo, klasicky. A můžete vlastně velice přímočaře přes QMU na to ten systém nainstalovat. Je tam jediná zrada, která zase vyplývá ze stáří použitých technologií. Je to docela vtipná. A ten Pocket 386 při přístupu na disk nepodporuje LBA, což je tak nějak standard už teda hodně dlouho, že jo? Podporuje jenom CHS, čili ono klasické Cylinder Head Sector. Což je vtipné, když se bavíte o compact flash kartě, že jo, se kterou reálně pracujete, ale tak budíš. Problém je, že FreeDOS by default používá zrovna LBA a jeho instalátor používá LBA, takže to musíte obejít. Obejdete to sledem těch kroků, co tam vidíte. Není to žádná velká věda. Tím sys příkazem, tak v zásadě říkáte, že nainstalujete tam ty základní systémové soubory v režimu, kdy se použije CHS. No a ten poslední krok, spustíte pokročilý instalátor FreeDOSu, který se liší jen drobně v tom, že můžete některé kroky potvrdit, nepotvrdit, včetně kroku chcete přenést systémové soubory na drive C, nechcete. Už jste to udělali tím příkazem sys C a nechcete, aby se vám to přepsalo zase na ty soubory, co používají LBA. Čili tohle je ve zkratce návod. A já jsem o celém tomhle Pocketu napsal před časem článek pro Roots.cz, takže tam se dozvíte i pár dalších detailů, na co tam můžete narazit. Jedním z těch detailů je, že silně doporučuji použít souborový systém FAT16. FAT32 to bude fungovat taky, FreeDOS ho používá ve výchozím stavu, ale řekněme, že FAT16 je určitě rychlejší varianta. Fyzicky odzkoušeno. Tak. Jestli máte nějakou otázku, tak klidně mi do toho hnedka skočte. Mě zajímalo, jestli je tam nějaká možnost připojit disketovou mechaniku, protože, anebo emulovat ideálně nějakým USBčkem a tak. Kdyby tak jako odpovídalo tomu, co ten DOS umí, že jo? Čili byla tady otázka, jestli je tam nějaká možnost připojit disketovou mechaniku. Nevím, neskoušel jsem, ale pokouší mě to. Jako co doma mám, tak je externí USBčková mechanika, ale předpokládám, že tam bude nutný nějaký driver, takže to ani nemá smysl zkoušet. Ale ta ISA, tak do ní by stačilo. Ano. Vlastně to je jenom nějaká logika jednoduchá, jak se tý ISA připojit, respektive řadič. Vlastně disketová mechanika nemá v sobě řadič, to znamená tam třeba nějaký ten VD, nějaké číslo, což je řadič disketové mechaniky s ISA rozhraní, připojit na správné dráty, to by mělo fungovat. Předpokládám, že tohle by byla cesta, to jest použít nějaký z těch ISA slotů, co se tam vyvede. Jo, předpokládám, že to by mělo fungovat. Mně se na tomhle stroji líbí mimo jiné to, že nemusím používat věci typu disketová mechanika, že můžu ty data přenášet komfortně a rychle, ale jasně, je to retro stroj a k tomu pravému retru by určitě patřilo něco jako připojit disketovou mechaniku, souhlasím. Tak, něco málo k ovládání, rychle to projdu. Je to DOS, je to retro hardware a ten nic neudělá za vás. Takže když vám dojde baterie, tak vám prostě dojde baterie. Když chcete ten počítač vypnout, tak ho prostě musíte vypnout fyzicky, tlačítkem. Ale aspoň má to celkem hezké menu, kde můžete vy monitorovat stav baterie a dostanete i varování, když je ten stav baterie opravdu nízký. Amen. Jinak
Jsou tam dvě praktické věci, máte tam dvě praktické klávesové zkratky FN, F5, FN, F4. A vlastně nic jiného si nemusíte pamatovat, protože FN, F5 vám zobrazí menu se všemi ostatními klávesovými zkratkami, včetně toho vypnout externí, vypnout externí výstup VGAčkový, přepnout na, přepnout na ten vnitřní, i věci typu použít interní myš nebo externí myš. Jo, řekl jsem to, interní nebo externí, protože tady, vy tady stiskem téhle klávesy můžete aktivovat kurzorové šipky v režimu myši. S tím, že pak otazník je levé a shift je pravé tlačítko. Nebudu říkat, že to je úplně nejúžasnější feature, co to má, ale je to tam a lze to použít a funguje to. Tak, taky, co můžete dělat, můžete vypnout interní zesilovač té zvukové karty, můžete přepínat, vypínat, zapínat externí porty. Tyhle všechny věci mají nějaký dopad na výdrž baterie. Můžete přepínat ten displej z režimu širokoúhlého na 4:3. Takže jestli tam chcete mít jako zase ten správný look and feel dosový s tím správným poměrem stran, lze to vynutit. Ono to teda pořád, že jo, překresluje to na tu matici 640, 480 nebo 800 na 480, což v případě těch zdrojových 720 na 400 nikdy nebude vypadat úplně dokonale, ale popravdě netahá mě to za oko. A popravdě nechávám tam většinou i ten širokouhlý režim a zase mě to netahá za oko. Je to asi spíš štěstí nebo možná to, že jsme dneska všichni primárně zvyklí na ty širokouhlé monitory. Tak, pak několik drobností, ta podpora myši se musí zapnout v BIOSu. Obecná podpora myši se musí zapnout v BIOSu. Je to dobré vidět, už jsem myslel, že mám v ruce vadný kus a pak jsem si to samozřejmě přečetl v manuálu a jo, v BIOSu je na to položka. Cítil jsem za chvilku hloupě. Druhá věc, ten BIOS ve výchozím stavu u mě předpokládal, že tam má být disketová mechanika, dával mi varovné hlášení, že ji nedetekuje, tak to se dá taky vypnout, to je jako ten výhružný beep při startu, to nechcete poslouchat. A když jsme u toho beepu, jedna věc, co mi tam chybí, je možnost vypnout PC speaker, protože v DOSu, v jeho softwaru nijak nevypnete a v BIOSu ho taky nevypnete a jako není. Já se ho snažím jako používat tu a tam opravdu a třeba ve vlaku anebo v kavárně. A je přesně ta věc, co ostatní hosti v kavárně jako milují, když se vedle nich ozve hlasité DOSové beep. A ono to má fakt jako důrazný beep, aby jako vám to dalo najevo, že teď to chtělo něco říct. Takže přemýšlím, co s ním, nevím, možná tam si trochu zapájím a hodím tam před to nějaký odpor, nebo nevím, abych ho aspoň stlumil. Úplně odstraňovat se mi ho zase nechce. Přepínač, jo, to by taky šlo. Tak, jazykové prostředí. Jak na jazykové prostředí? No, je to taková DOSová cesta. Já se musím přiznat, já jsem DOSově jako v zásadě donedávna nepolíbený, jo. U mě první operační systém, co jsem reálně na svém počítači jako reálně nějakou dobu používal, byly Windows asi 98, jo. Věděl jsem, že tam ten DOS je, ale zase neměl jsem důvod do něj jako nějak zvlášť lézt. Věděl jsem, že to je ten režim, ve kterém spouštím Dooma, jo, ale neměl jsem na to nějak víc šahat a už definitivně jsem neměl důvod si hrát s něčím jako se znakovými sadami pod DOSem. Takže jsem musel trochu vplout do té logiky, jak to vůbec funguje pod DOSem a jak tam zprovoznit češtinu. Ve výsledku to vlastně není nic složitého, jenom musíte říct, že ta konzole, se kterou pracujete, bude používat nějakou konkrétní znakovou sadu, samozřejmě 8-bitovou, poplatnou konci 80. let, tak jak to IBM stanovilo v té době. A musíte jen vidět tu, která je poplatná češtině. OK. A musíte taky vědět, ve kterém souboru se nachází definice s těmi písmy. To je ten CPX soubor. OK. Tak pak tu teda milostivě načtete a myslíte, že to bude fungovat.
Ono to bude samozřejmě fungovat, ale vy ještě musíte říct, že klávesnice samozřejmě bude používat právě tohleto kódování a právě v nějakém konkrétním rozložení té klávesnice, protože máte tam samozřejmě velké množství rozložení, co je podporováno. Čili v zásadě na tom není nic složitého, jenom člověk už není úplně zvyklý takové věci běžně řešit. Já jsem si hrál a hrál jsem si i s jinými jazyky než s češtinou, tak jsem si říkal, zkusím jako něco exotičtějšího. A pro porovnání, ukrajinská varianta cyrilice by se nastavila takhle. Vidíte, že to je vlastně skoro úplně ten stejný postup, jenom ten EGA soubor s těmi fonty je jiný a v tomhle případě musíte i definovat jiný keyboard SIS soubor, který obsahuje informace s rozložením zrovna tohodle typu klávesnice. U té české to nemusíte říkat, protože tam se použije ten výchozí soubor, ale kdybyste za každou cenu chtěli, tak byste tam mohli nadefinovat ten výchozí. A funguje to. Tak to byl spíš takový experiment. Čili další národní jazyková prostředí tam nastavit lze. Jenom podotknu, kdybyste si s tím ale hráli, tady to nastavuju opravdu jenom pro konzoly. Jo? Opravdu jenom pro textový režim konzole. Čili nepoužije se to třeba, kdybyste chtěli použít sériový výstup. Pro ten byste to museli nastavit separátně. Nebo existuje nějaká chytrá FreeDOSová utilitka, která to nastaví všechno naraz a já jsem zapomněl její jméno. Tak, rozšířitelnost a konektory. O tom jsem už vlastně z velké části mluvil, čili viděli jste, co tam je přítomno, mluvil jsem o tom USB portu. U toho se na chvilku zastavím. Koukám, teď tam mám takovou ironickou hlášku, že ten externí výstup funguje bez výhrad. No dobře, tak do dneška fungoval bez výhrad ve všech jiných situacích. Tak, zkoušel jsem k tomu krásně připojit externí klávesnici, myš, monitor, mám tam někde s tím fotku, krásně to fungovalo. Tak. Ten USB port. Musíte použít ovladač pro ten USB port, což je vlastně strašně jednoduchý postup. Ten ovladač, soubor H375 DOS SIS, je něco, co existuje v té původní instalaci, jak vám to dodají, jo? Pod tím původním DOSem. Takže to jsem si vykopíroval a pak jsem použil ten ovladač tady pod FreeDOSem. Tím zápisem do souboru fdconfig sys říkáte, že se ten ovladač má načíst při spuštění na danou adresu a to procento 2 by mělo udávat režim rychlosti, s jakým to bude pracovat. Rychlost tam je zlo. Bavíme se o nějakých stovkách kilobitů. Ano, kilobitů. Takže to... Jo, takže jo, je to to pravé retro. Existuje i alternativní ovladač od Freddyho V, který si s tím dal krásnou práci a má na YouTube někde krásné video, kde dělá benchmarky na dobových počítačích z 80. let, včetně IBM PC 5150, na kterém ten ovladač testuje a má ho ve verzi pro 8086, respektive 8 a 286. Jo? Tak je fascinující, že a je to aktivně vyvíjený projekt. Jo? Tady tam, myslím, že komity tam budou ještě z letoška nebo z loňska. V roce 2000, v tom GitHubu repozitáři. Čili... Předpokládám, že to nedělá na svém počítači. Je to zajímavá myšlenka. Myslím, že o Gitu pod DOSem jsem neslyšel, je to zajímavá myšlenka. Čili ten Freddyho ovladač by měl jít použít, mně to vždycky skončilo stavem dělíš nulou a dál jsem to už pak po několika pokusech neskoušel. Používám primárně ve výsledku tu kompakt flashkartu, přenáším to celé, maximálně fakt na té flashce nějaké textáky přenáším.
Tak, pojďme si projít další sadu fotek. Takhle vypadá BIOS, je to úplně obyčejný AmiBIOS své doby. Tohle, zmiňoval jsem článek Narutovi, měl jsem ambiciozní myšlenku napsat ho na tom počítači a opravdu myslím, že nějaké 2/3, možná víc článku jsem napsal na tom, počítači. Mimochodem v editoru FAT, což je strašně příjemný editor, na který můžete pod FreeDOSem narazit. Tady vidíte, nebo snad vidíte to menu informující vás o stavu baterie, o klávesových zkratkách, o tom, že jo, přepínání externích, interních věcí a td. Můžete tam úplně klasicky nastavovat i režimy, i grafické režimy toho displeje, zase klasika. Tady to jsou ty externí boardy s těmi rozšiřujícími porty. No a tady vidíte můj domácí setup, co jsem zkoušel to tam celé propojit, zapojit, rozchodit. Fungovalo to. Není to nijak sfixlované. Tak. Takhle vypadá spodek toho počítače v okamžiku, kdy ho otevřete, akumulátor a vidíte, že jsou přístupné ty další boardy, respektive čipy. Tak. A tím se dostáváme ke zhodnocení. Takže co o něm říct? On je fakt malý a lehký. Jako to je fajn, to se ztratí. Na DOSu je to fakt jako ten, jak se říká, first class citizen, takže tam funguje všechno, jak má. Co je hezké, je, že na té klávesnici máte numlock a opravdu můžete používat numerický blok přes numlock, že jo, klasicky na písmenkách můžete to přepnout. Ale, tam je pak jedno ale. Zpracování. Když to budete brát jako hobby projekt, tak vlastně dobrý, tak je to vlastně velice povedené zpracování na velice dobré úrovni. Konektivitu. Mluvil jsem o ní, teda konektivita od slova konektor, ne, že bychom se tím připojovali někam do internetu. Takže to taky je zajímavá vlastnost, pozitivní vlastnost. No a baterie, dejme tomu, že vydrží kolem 2 hodin. Myslím, že dostal jsem se i na 2,5, když jsem tvořil nějaký text a měl povypínaný třeba ten zesilovač té zvukové karty a podobně. Takže tohle jsou ty pozitivní věci. A teď ty mínusy. Není tam pravý alt. Ono to nevyznívá až tak dramaticky, že jo? Tak tam není pravý alt, no. No a já jsem ta generace, co používá českou klávesnici. A když chci napsat zavináč, tak píšu pravý alt a V. Když chci napsat hashtag, tak použiju pravý alt a X. A mám to už prostě těžce pod kůží. Takže s tímhle jsem jako trpěl. Teď si řeknete, tak co s tím? No tak máme tady alt kódy, že jo? Alt 64, pamatuju si to ze střední školy, kdy jsem se z nějakého důvodu to bifloval. Aha. Jo, ale oni fungují krásně. Ale to je alt a 64 na numerické plnohodnotné klávesnici. Takže neuděláte žádný trik jako alt, shift a že jo, číslice tady. Tak to tam není, že jo? Tak to nefunguje. Aha. Tak to už je problém. Takže nejpřímočařejší cesta, jak při české klávesnici použít alt kódy, je zapnout numerický blok, zmáčknout alt, vyťukat to s použitím numerického bloku a vypnout numerický blok. Asi chápete, že tohle není úplně něco, co by člověk chtěl dělat běžně. Já jsem si ve výsledku napsal skriptík, který mi rychle přepne celý FreeDOS z jednoho kódování do druhého, protože samozřejmě na anglické klávesnici, že jo, nemáte problém s tím napsat rychle něco typu zavináč a hashtag, že jo. Takže dospěl jsem k nějakému pseudofunkčnímu řešení, ale ten pravý alt, jestli by tam něco mělo být za mě, tak ten pravý alt. Klávesnice. Ona není jako vysloveně špatná, ale prostě tím, jak je to malé, tak na komfortní psaní už to úplně není. Já jsem na tom napsal ten článek, nebyl jsem v ten moment až tak zvyklý, možná se to časem sedne, ale komfortní to není.
Mezi mínusy jsem dal zpracování. Proč znova zpracování? No, když se na to podívám tou striktnější optikou a budu se na to dívat jako na profesionální projekt, přece jenom dal jsem za to nějakých 5000 plus, tak očekávám, že můžu očekávat, že to všechno bude v tip-top stavu, tak když se na to budu dívat striktně jako na profesionální projekt, tak je to spíš ucházející zpracování. Někdy si vrzne, asi bych to jako zavrzá, tak? Jo? Tak. Asi bych to neupouštěl na zem. Když s tím hýbnu, tak vím, že ta baterie tam má vůli. Zase ono se jí tam nic nestane v tom šuplíčku, ale asi to není ten typ věcí, co bychom tolerovali u pracovního nástroje. Další věc. Při nízkých stavech baterie, tak to má poměrně nestabilní chování. Nízký stavy baterie, myslím, baterie někde kolem úrovně 10%, protože ten způsob měření, který to zjevně používá, působí to, že každou chvilku při nízkém stavu baterie to detekuje, že baterie je prázdná. To neznamená, že se hned vypne, ale zobrazí nám varovnou hlášku a vás to permanentní zobrazování varovné hlášky efektivně blokuje od dělání čehokoliv jiného, protože to okno musíte escapem zase zavřít. Čili při nízkém stavu baterie to není komfortní. Další věc, co tam je zajímavé, lomeno zvláštní rozhodnutí, je, že CMOS a RTC nastavení, real time clock, je napájeno z hlavního akumulátoru. Tak říknete si, proč by to vlastně nefungovalo? A ono to vlastně nějakou část času docela funguje a pak se to víceméně po několika spuštěních náhodně smaže. Takže teď je otázka, nastavovali jste v tom BIOSu něco tak zásadního, co se smaže? Já jsem v tomhle trochu rozpolcený. Já totiž v mém konkrétním případě tak pozoruju, že se mi permanentně maže čas. Respektive ob x spuštění se mi smaže čas, což není takové drama. Ale to nastavení BIOSu v zásadě drží. Jo? Ale vím o jiných uživatelích stejného počítače, kterým se děje obojí. Nemůžu soudit, moje zkušenost je taková naštěstí spíš lepší. Každopádně, kdyby tam dali tu klasickou baterii, tak já nevím, teď jsem to kupoval do jednoho svého počítače a jako, myslím, že ten dolar nebo dva, kolik to stojí, bych za to určitě si tady rád připlatil. Tak a jako poslední hodnotící věc jsem si tam nechal jako věc z kategorie zlo, ergonomické zlo, a to je, že zapínací vypínací přepínač tady čouhá venku a vy ho můžete náhodně spustit. Respektive se vám může to zařízení náhodně spustit ve vaší tašce, když tomu neuděláte nějaký krok, abyste tomu zabránili. A oni to ví. Oni vám to dodají v takovémhle balení, jo, kde tohle není měkké, je to skoro úplně tvrdé. A které balení to jako udrží ve stavu, aby se vám přesně tohle stát nemohlo. Takže dopustili se ergonomického zla, jsou si ho vědomi a aspoň při doručení vám zajistili, že během doručování se to náhodně nespustí. Tak jo, no. Dobře, za mě je to teda něco, co je trochu fail, ale budiš. Čili můj závěr zní, je to zajímavý hobby projekt, ale spíš sporné profi zařízení. A je v zásadě na vás, jak se na to budete dívat. Za mě je to retroaktivita, je to spíš věc na hraní, takže já se na to spíš dívám jako hobby projekt a té koupě nelituju. Tak, jsme na konci. Jedna zajímavost, použil jsem v té prezentaci fonty od člověka, který si dal práci s tím, že vytvořil a pod Creative Commons licencí šíří desítky a desítky historických fontů, včetně těch použitých od IBM. Jestli si říkáte, jestli to je licenčně OK, má tam i rozsáhlé vysvětlení, proč to je licenčně OK. Tak, úplně závěr, úplně drobný bonus, kdyby vás zajímalo něco víc převážně o
a Fridosu, tak je tady několik linků, kam bych vás rád nasměroval. Ono to i odpovídá i trošku tomu, s čím jsem si nedávno hrál. Já si ho třeba ten počítač používám, protože si tam píšu nějaké drobné C-čkové programky. Poplatné C-čku někdy z toho přelomu 80. a 90. let v kompilerech poplatných tomu začátku 90. let a podobně. Je to docela legrace. A jedna věc, kterou jsem možná nevypíchnul, a je to asi poslední věc, co bych rád zmínil, je tam ten projekt FD Impress. Já vždycky zapomenu, čeho to je zkrátka. Myslím, že to je Free DOS Installer něco. A ono, tenhle projekt odráží jednu strašně pěknou věc na FreeDOSu. On FreeDOS není jenom DOS, není ten operační systém. Ono to je i podobně jako u Linuxových distribucí, celá kolekce softwaru. A tenhle ten nástroj je vlastně tuj nástroj pro instalaci toho softwaru. Takže podobně jako jste zvyklí z Linuxových distér, že máte nějaké kategorie softwaru, ze kterých vybíráte konkrétní utilitky, tak stejně tak to děláte, úplně stejně to děláte přes tenhle kousek softwaru. Jasně, nestahuje se to z online repozitářů. Je to všechno na tom nějakém instalačním médiu FreeDOSu. Ale instalační médium FreeDOSu se vším softwarem v něm zahrnutým i softwarem, co můžete nainstalovat, se bavíme pořád o nějakých, já nevím, stovkách megabajtů nebo jednotkách gigabajtů. Takže na tu 2GB kartu, kterou tady mám použitou, se mi vejde vše myslitelné FreeDOSové na věčné časy. Takže to je to moc zajímavý projekt, stále aktivně vyvíjený projekt jako celý a FreeDOS. Tak, a to je všechno. Máte nějaké otázky? Můžeš udělat beep? Beep? Provedu. Chviličku. Tak. Ano, to, takhle, no, to je tím sálem, že jo? Ale představte si to ve vlakovém kupéčku. Já když jsem psal ten článek pro toho Ruta, tak já jsem měl sluchátka, že jo, z telefonu v uších, jo? A jako psal jsem, co jsem tam tvořil, a tu a tam se ty lidi zvláštně podívali. A mně to nedocházelo přes ty sluchátka, tak? Vlastně poprvé jsem si to uvědomil, co jsem si to vzal do místní kavárny, kde přesně jako ty lidi přesně, že jo, kafičko, notebooky, že jo, dělali si nějaké věci do práce takhle vesměs a podobně. A já tam, a pak jsem tam udělal v tom malém prostoru to beep. A, jo. Tak, čili beep byl. Jaká je další otázka? Ta baterie? Je tam 4000 mAh. Větší. Ono na té baterii nebude, předpokládám, že to bude nějaká úplně standardní lipolka. Asi což o to, jestli by tam šla připojit, ale ten je tady na to vyhrazený jeden kastlík. A zase, jako kdyby člověk za každou cenu potřeboval větší kapacitu, tak ten kastlík se dá jednoduše otevřít. Asi si dovedu představit, že tam externě připojit něco většího by asi neměl být problém. Tam předpokládám, že to bude něco úplně standardního. Tak. Mhm. Jaké to má napájení, jestli to půjde spustit z powerbanky? Je k tomu dodaný 12V adaptér, který je teda opravdu takový chatrnější. Je to taková ta levnější Čína z těch čínských adaptérů, co člověk může potkat, asi pořídit nějaký kvalitnější. Čili teoreticky cokoliv, co dokáže poskytnout 12 V a powerbanky, co dávají 12 V, běžně jsou stejně tak i ten adaptér, je jeden z těch úplně obyčejných základních. Předpokládám, že tohle by asi mělo fungovat. Ale z USB-C je tomu generačně hodně vzdálená technologie. To. Náhodou ne, no, spousta těch věcí dneska má prostě USB-C místo jako vstup. Prostě, a nemají datový linky, jenom prostě. Jenom to napájení, rozumím. A jako AliExpress vyrábí, že jo, malinký destičky, které jsou takzvaný
kde je nějaký malinkatý řadič, který udělá tu USB power delivery komunikaci, takže z toho může jistý 12 volt uklidnit, když to takhle správně. Že takovou lesničku si tomu přidáte, bude to mít USB-C vstup na 12 volt. No. Na AliExpressu se sežene zjevně spoustu věcí, nebo v mém případě na eBay, protože mě AliExpress blokuje. Tak. Ještě tam, jestli jsi to zkoušel nějakou konektivitu do toho dostat? Po serveru lince nějaký... Ještě ne, ještě ne. Blip, nebo jak se jmenovali ty... Ještě ne, ale to jsem zapomněl zmínit. Od tvůrců tam přímo byla sada vzorových programků, jak si tam tyhle věci v C-čku programovat, komunikaci s tou RS-232 a s tím paralelním portem. Čili jo, rád bych na tyhle věci někdy asi vyšetřil taky čas na nějaký větší experimentování, ale aktuálně nevím úplně, s čím bych to propojoval. Zase tak velké množství dalšího jako retro hardwareu nemám. Zkoušel jsi na to Linux? To je vlastně zajímavé. Já slyšel jsem o člověku, co na tom nabootoval Slackware. Ono by tomu nemělo jako nějakou asi hodně historickou verzi. Jako proč ne? Proč ne? Jako co by tomu mělo bránit, ne? Jestli se nepletu, Linus Torvalds použil zrovna nějaký systém s 386 pro účel napsání prvních verzí Linuxu, čili proč ne? Ale myslím, že opravdu někdo na tom nějakou starou verzi Slackwareu snad rozchodil někde jsem na tu zprávu zrychl. Jo, tohle by mě lákalo. A ono to bude jednoduché, stačí použít další kompakt flashkartu a člověk může libovolně přepínat. To mě láká. Tak jo, děkuju za pozornost.